takových ženských pohromadě, to by bylo, aby se mezi nimi nějaká ta zlostná dušička neobjevila a že bych jim k nějakému tomu hříšku pomohl. Co bych jim, že bych jim, to ne. Thank you.
už ty trapky, dneska krásně kouká. Dětičky, hodňoučky, pomáhat mamince, ble. Však já vás dostanu, žádná dětská duše není bez šmouhy a ty vaše si za chvíli budou černat jedna radost. A vy půjdete do peklíčka a Lucifer mě pochválí a já pošupajdím hezky zpátky k nám do tepla ke kotli. Nevyšlo to předtím, vyjde to teď. Co třeba? Pekelné brambory místo švestiček. Hezky nastražíme do košíku a budou problémy. Hele, děcka, já mám v košíku místo švestek brambory. Kouzlo. Tak si dej na loupačku k obědu. Jo, brambory na loupačku. Nebo na bramborovou kaši. Já. Naše, někdy jsou jen na lopatě.
Ale nějaký plesnivý, kdo mi je tam dál? To budou čertovský. Luciferová pachutka, fuj, to bych nejedla. Hlášení do pekla telegraficky.